Čau, kikisáci! Ahoj! Zdravíme vás ze zážitkové výhry, kterou vyhráli dva kisáci. Já vám je představím. Tady je první. Tady je náš pilot. Nazdár, kámo, ahoj! Tak. A tady je naše druhá výherkyně. Já to s dovolením všechno zdokumentuju. Tak prosím tě. Ano, jasně, jeden pás. Tak ještě se nám prosím tě představ. To je se Marsi. Marsi? Ano. Marsi a tady vepředu? Lukáš, ahoj. Lukáš. Lukáš. O Lukášovi musím prozradit, že ještě nikdy neletěl ani normálním letadlem. Pocity? Bojím se, ale bude to dobrý. Pilot vypadá dobře. Ty jsi taky ještě neletěla? Ne, asi si zvenku. Oh my god. Dobrý, žiješ, Luky, ne? Jo, dělo. Zdravíme z Přerova. Mistrovství Evropy Autocross 2022. A naši dva kysáci vyhráli 10-minutový let vrtulníkem. A díky, Majka, díky. Ty krásno. Ano, točíme, fotíme. Svůj mobil máš? Mám, ale já mám tady. Jo. Kdyby se nám nechodilo do práce, jezdilo, vítalo.